bylo však mnoho a naše nejlepší cyklistka měla na krku medaily. Ocenění jako nejlepší český výrobek získává exponát Pels. A Lada je tady. Ještě se snaží ze sebe vyždímat poslední síly. Firma Pels vlastně vznikla tak, nebo lépe řečeno její název. Ta myšlenka dělat vlastní kola se rodila postupně. Tak mě bylo od začátku jasné, že prostě ty karbonové kompozity musí jednou vyhrát. To překvapení si myslím, že tehdy bylo skutečně u řady z nich, to nebylo hrané a byli skutečně šokováni. A to tenkrát strhlo obrovskou lavinu, tenkrát mě chodilo tolik dopisů, jako jak si dovoluju urážet americké inženýry.